Asi by som bol prezident, teda Slovenskej republiky si myslím, predpokladám, dúfam. Hej, to je môj plán. Wow, zajímavá otázka. Já bych určitě asi dělal zedníka, protože každý rok jezdím po sezóně ke kamarádovi, takže asi bych dělal zedníka. Tak keď sa zamyslím, tak každý druhý zápas je môj najväčší trapas. Takže ono je toho celkom dosť, ale tak samozrejme stávajú sa vtipné veci, či už na lade, alebo mimo šatne, ale toto nebudeme teraz riešiť. Největší trapas. Vždycky jsou takový ty trapasy, když zakopnu, takže teďka si vzpomínám z Liberce, co zrovna zakop a vypadá to, když mě sestřelí sniper. No. Trapas OK, když momentálně se nevzpomínám, ale pamatuju si, jak jsem dal vůbec první gol v extralize. Že jsem si hodil od ramene kluk do branky vlastně, no. Tak to nebyl zrovna příjemný pocit. Ježiš, ja mám na jazyku povedať, že manželstvo, ale to sa asi nehodí. Nie, ja neviem, ja to neberiem tak nejak seriózne ten život úplne zásadne, takže takéto trapasy ja moc neriešim. V životě, vždycky když třeba ve škole já jsem byl nervózní, když jsem šel před tabuli a něco jsem zkomolil dohromady nějak blbě, tak jsem se cítil celkem trapně. No. To si pamätám úplne presne. Mal som asi jeden deň a dala mi mama. Fú, tak v 5 letech ve školce? První pusu jsem dostal v první třídě ve škole v přírodě. Tak takých je asi viac, ale také tie, niektorí novinári sú špecialisti na to, že vám vlastne povedia tú odpoveď akože v otázke a potom sa pýtajú, takže tento typ otázok nemám rád. Tak vy ste hrali dobre, ale tam vám padol gól a to sa stalo a čo mám k tomu povedať, tak asi už nič, vy ste všetko povedali, takže není čo. Na tu, kterou si sami odpovíš. Keď hrajeme oslabovku a náš obranca vyhadzuje puk a vyhodí to cez celé na druhú stranu do sita, takže to je fakt na nervy. Já většinou hraju tvrdě, takže mě to jako nějak nenaštve. No když není, no, když jsem přesvědčen o tom, že to faul nebyl a rozdíl si už myslí, že to faul byl, tak to samozřejmě člověk potom utočil. Jo, takový ty jednoduchý jídla, no. Ja som veľmi dobrý kuchár, takže otázka je, čo neviem uvariť. Ja viem uvariť skoro všetko. Čo by som nezjedol? Nemám moc rád také tie morské, také tie všelijaké tie živočichy, čo tam ešte žijú na tom tanieri, tak to moc nemám rád. Držkovku. Na tomto našom peknom tu, vzadu. Tady v Třinci. Asi na takých, kde je strašná zima, ja neviem, Litvínov, ale to fakt asi kvôli tomu, že tam je zima. Tam, kde je zima, takže Litvínov, Zlín, Stadion. Asi LA, Los Angeles. To je úplně jedno, každý chce hrát ten NHL. Tak asi San Jose, Anaheim, nebo něco na Floridě, něco takového v teple.